Takže zdravím všechny, tady je opět Viron a vítám vás u dalšího videa z GTA 5 Online, ve kterém se podíváme na finální misi pro pana Franklina, ve které konečně tak nějak dopadneme onoho zloděje, který odcizil telefon doktoru Dreovi. A tím vlastně v podstatě dokončíme ten hlavní příběh, který byl přidán do contract updateu a potom už budou následovat jenom jakože mise, ve kterých budete moci hrát za Franklina a Lamara. Každopádně v tomto videu se hold podíváme jenom už na tuto finální misi a to z toho důvodu, neboť ty přípravné mise, pokud jste neviděli předchozí video, tak tam jsem ukazoval úplně ty prvotní mise, ale říkal jsem si, že by byla nuda jako vám ukazovat potom takový ty dílčí přípravky, jako prostě byly tam samozřejmě furt nějaký ty, že jo, VIP kontrakty, které byly rozdělený na několik částí a v průběžně tam potom byly nějaký jako vyloženě mise, které opět zase spouštěly takovým tím klasickým způsobem a byly za ně na konci odměny vyloženě jako 100 000 dolarů. No a teda tohle to už bude vyloženě ta finální mise, která bude za 1 milion dolarů, takže řekl bych, že už do skecání a jde se na věc. Tady teda ten týpek, který odcizil ten telefon, se jmenuje Johnny Guns. Takže teda, jenom si zase doplním armor a jde se na věc. Samozřejmě my si můžete absolvovat i vy samotní, nemusíte schánět žádné spoluhráče. Což opět je výhoda proti třeba ostatním heistům, že jo. Přitom na to, jak tady ta mise bude poměrně jednoduchá, tak odměna bude rozhodně velice vysoká. Jak jsem říkal, 1 milion dolarů. Takže opravdu oceňuji, že tento update byl opravdu pojat jako trochu, nebo hodně jinak, než všechny dosavadní updatey GTA 5 Online. Jo, takže teda teďka už máme teda tu přesnou lokaci. Takže teda, nebo vlastně ne přesnou, vlastně jako poslední známou lokaci, protože tam, že ta hackerka tam zase skáněla nějaký jako přibližný souřadnice. Ale měl by prostě se nacházet někde v tady té oblasti, no, tady té žluté, takže to tady tak nějak projedeme uličkama. Budeme ho hledat. Měl by to být někde zhruba tady. Pokud si to dobře pamatuji, nebo možná tady. Aha, tak si to pamatuju špatně, takže to asi přece jen budeme chvilku ještě hledat. Tak asi tady, ne? Jo, už to tam vidím, už to tam vidím. Jo, takže tady týpek. Tyjo, ten docela rychle odjel, tyjo. Ten zapl nějaký speedek, se mi zdálo. Tak. Dobrý, takže teda týpek ujel a my teda zatím tady vyřídíme jenom tady ty jeho zaměstnance, nebo jak to pojmenovat, že prostě tady nějakýho spolu gangstry. Jo, najatí střelci, no gunman je asi střelec, že jo. Takže teda žádný problém. Jo, tady není nikdo. Počkej, tady ještě někdo je. Jo, tamhle je, vykupuje. Kdyby to chtělo pokud možno moc často neumírat, protože máme jenom omezený počet životů. Jo, a už to tady se jede, takže rychle. Tak, no. Tak, tohle se střílíme teďka. Jo, bacha. My tady střílí i ze zora, jo. No, to jsem si vlastně nevšiml, že tady musím to hlídat z několika směrů, ty jo. No, ten týpek si zase jenom spadl na zem, ty vole. No, tak, dobrý. Nemusíme se furt jenom soustředit na ty heady, stačí, když je rozstřílíme jako i normálně. Tak co teda? Já tam teďka střílím určitě nějak špatně, počkej, tak zkusíme popojít. Tady, ježiš, to tady bouchlo, ty vole. Tak jsem moc nepobral. Zkusíme ale... Já jsem slepej, ty jo, ale počkej, tady to už vidím, ale... Ježiš, já teďka zvaně ani nemůžu... Tak, dostřelit, tak. Teďka ještě tohodle, no, to jsem rád, že si teda vykouk, abych tě krásně viděl, takže... Jo, ještě teda jsem douňácí další. Jo, já prostě se s váma už nebudu patla, prostě když vám nejde dát heada. Nebo ona by vám jako heada dát šla, ale... Když se skácíte na zem, tak potom se to blbě headuje. Takže... Co, ještě přijede někdo? Ještě tam vidím nějaký červený autíčko. Dobrý, no tak si teda přijeď, kámo. No... Počkej, já... Ty si zase zapadl tam nějak za to auto. Takže tě... Tak, až teďka tě teda doklepnu. Takže kde máme to naše auto, kterým jsme přijeli? To bylo takový zvláštní, no.
jsme ho nějak ztratili, to naše auto. Tak bereme ho tohle, no. A teďka teda jedeme zatím Johnny Gunsem, který teda se docela rychle zdejknul a mezi tím se můžeme tak nějak dohýlovat, že jo, proč by ne. Na kudubu asi potrvá, než tam dojedem, takže si dáme armor a můžeme si dát i nějaký snacky. Počkej, dáme si meteorit, ano, v autě to taky jde rychle, takže tak, takže se jenom dohýlujem, protože tam předpokládám, že samozřejmě si ještě taky zastřílíme, tak aby jako nás ještě těsně před koncem nesejmuli. Takže teda teďka jedeme na letiště. Počkej, počkej, tady ještě musí jít do uličky, protože tady to je zavřený, ten hangár. Ale ono stejně do toho hangáru, jo, počkej, tady má to svoje auto. Jo, takže teda teďka budeme muset dojít do toho hangáru zadním vchodem. Ano, jsme zde a tady už se to tady jede hnedka. Hnedka nás tady hoši přišli uvítat, takže taky vás zdravím a ježíš, jo, jo, baka, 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 baka. Jo, klídek, klídek, jo, už jsme sebrali vestu, jo, takže zase se klidněme, tak. Jo, tady už někdo zařval, takže musíme být připraveni, ano. Ježíš, schovej se, ne, špatně se schoval, tak. Ty krávo, baka, baka. Hlavně tady na to brkovnicovýho týka. Já tam jich je teďka a ono jak střílí do té zdi, tak to potom vytváří takový nepříjemný efekty a ježiš, už to tady bouchá, tyjo, a to ani ne mojí vinou. Tak počkej, zkusíme si dát zatím zase doplnění body armoru, si zase oni přijdeme do pár vteřin, předpokládám, ale ať se aspoň můžeme říct, že se snažíme. Takže jenom budeme asi muset přece jen trochu postoupit, jinak to prostě nepůjde. I přesto teda, že se jako docela bojím, že mě tady hnedka sestřelej. No, já nevím, jako kam se jako schováme, třeba tady? Tady by to mohlo jít na chvilku. Jo, tady brkovnicáka zase sestřelit. No, počkej, počkej, odkud? A tam vidím na radaru, tam tomu čouhá i hlava trochu, tak, ano, už do ní dostal. A tam ty vzadu ty jako, jo, počkej, tamhle ho vidím. Jo, dobrý, za takový dálky jsme ho sejmuli. Tak asi trochu pokročíme. Jo, takže tamhle, ježiš, těch je, schovat se. Radši si teďka rychle doplníme zase body armor a ježiš, tady ten týpek se k nám nějak nebezpečně blíží, tak mu vysvětlíme, že to byla chyba. Takže, kde pak máme dalšího? Jo, tady je ještě schovaný, tyjo, ten jako byl nějaký zabagovaný, se mi zdálo. Ten jako po nás chtěl střílet, ale nějak nemohl, nějak ho ta krabice rozhodila. Počkej, tyjo, kdyby jsme dobře zasvinili od krve. No, tak zase vstaň, no, a tě teda můžu doklepat. Si tam zase spadneš, tyjo. Úplně nesnáším, no, ty jejich pády. Dobrý, no, takže se asi trochu pokročíme. Ježíš, a tady bacha. Ty krávo. Ježíš, kolik jich tam... Pane bože. Já jsem myslel, že byly jenom dva, tak moje chyba. Ježíš, no tak super, takže už jsme teda přišli o jeden život, no tak bohužel prostě já to hold nedám nikdy. Bez aspoň jednou úmrtí. No, fakt jsem to nečekal, no přiznám se, že opravdu najeli hrozně rychle. A tak potom já už jsem se chtěl dohýlovat, že v ten moment, když jsem myslel, že jsem všechny ty v tom autě sestřel a oni prostě byli bohužel ještě další dva, který jako mě hnedka doklepli, takže teda bum. Kolik vás tam ještě je, tyjo, kde se tady berete? Jo, tamhle ještě jeden. Já už vás ani nevidím na radaru, každopádně si zkusím zase doplnit body armor, tyjo, my jsme jich sebrali tolik, tyjo. Už mi úplně docházejí. Tak dobrý, zase, Ježíš Maria, vás tady ještě furt je. Zpátky, pane bože. Já už jsem se tak odvážně, tyjo, tady na vás vyšel. A nebylo to moc moudré, no. Takže teďka, ano, teďka jsem vás aspoň několik sestřelil docela rychle. Jo, ale těch je pak hrozně moc. Dobrý, takže tamhle ještě vzadu. Tamhle myslím, že je, nebo asi nebude týpek vyloženě. No. Tak co, už vás tady aspoň jako, zdá se, že už jich je o něco míň. Ale furt se mi úplně nechce jako 100% vylejzat, že jo, protože přece jen není to úplně příjemné, když tam jako vylezete a tam na vás potom začne střílet 20 borců naráz. Hádám, že ještě nějaký tam budou. Ale zdá se, že už jich fakt není moc, že už jsme to tady možná i všechno vyřídili. Ne, počkej.
Jo, tamhle už. Máme teda toho hlavního. S tím, že teda, jo, sestřelili jsme ho, tak. Takže teda teďka už ho máme jenom vzít. Yo, Dre, Johnny. Hold up, man. You took something that belongs to me. That's some bullshit. Got mad respect for you. Respect? What the fuck do you know about respect? Come on, man, you know me. You just tried to blackmail me. I had to hustle hard to get that thing, man. I was just trying to get paid. Listen, I'm sorry. I can wipe the files, track them down. Dre, I can make this shit right on God. You just tried to kill me. But you know what? Let's forget about that for a minute. The tracks in my phone? That shit leaked, my nigga. The shit is out there. There's no putting that genie back in the bottle. Johnny, do you think I'm a fucking dummy or something? You keep it real? Fuck you. And fuck you too then. Watch your fucking mouth. Take your ass back to the golf course, motherfucker. This the streets. You're way out your element, man. It's funny that you should say that because I got my clubs right here. And by the way, I like the 9-9. That's my favorite. Never fails me, you know? It feels so sweet, so nice, and you can really get a hold of it. You know what I mean? Now, that's a great club. And I tell you what, man. Bitch! Ass! Motherfucker! I don't even feel bad anymore. The demos are out there, and there's nothing I can do about it. And you know what? Turns out, hey, golf does put me in a better mood. All right, can you give me a ride home? I got something I want you to hear. Let's ride. Hey, listen. I feel like we've been through a lot together, yeah? But this shit right here, it's put a lot of stuff in perspective for me. Jimmy was right. I've got to stop holding on too tight. I've got to start putting some of these demos out that I've been working on for so many years. You have no idea how much shit I've got. But you want to hear something? Okay. This is a world premiere. Right here. Right now. Jo, tohle je jako samozřejmě jenom kvůli tomu, že mám vyplý hlasy to z hudby v nastavení, že jo? Jinak by tam teďka hrála nějaká ta nová songa od Doktora Dre. Každopádně já samozřejmě nechci mít problémy s copyrightem, takže bohužel tuto songu neuslyšíte, ale určitě to bude někde dohledatelný na YouTube. Takže teda teďka už mám jenom za úkol dovést Doktora Dre do Pacific Bluffs Country Club. A nebo to teda, že po téhle konkrétní misi bude mít zpřístupněny nějaký ty mise, hold kooperativní, kdy budeme moci hrát za Franklina a Lamara. Každopádně na to už se podíváme nějakým dalším videu, tohle video prostě bude víceméně jen takový krátký. Jsem zkrátka dobře chtěl jen ukázat teda ten finální, no vlastně ne heist, ale prostě finální misi. Ale samozřejmě, že to finanční ohodnocení je fakt slušný. Už jenom kvůli tomu, že vlastně tím, po tom co dokončím tuhle misi, tak budu mít zpátky úplně komplet původní prachy, který jsem měl předtím, než jsem si tu agency koupil. Což se rozhodně nedá říct o většině dalších biznisů, který jsem si zakoupil. Tam prostě fakt jako musíte strašně složitě grindit, kdy to vlastně funguje, takže tam zásobujete třeba nějaký sklad a do toho skladu tam dáváte ty zásoby, tak spíš přitom víc utratíte, než vyděláte. Chápeme se, že prostě dlouho dobu musíte v podstatě zadarmo, že spíš vy ještě navíc platíte za to, že si to můžete zásobovat. A potom až úplně nakonec po nějakým dlouhým grindění máte možnost si to všechno hromadně prodat, jo, takže takhle prostě fungovaly dosud všechny ty biznesy. Heisty ty zase byly jako pojatý těma přípravkama, že jo, kdy taky opravdu, zase u některých heistů se si dokonce museli koupit přípravný equipment a potom absolvovat prostě zdlouhavý přípravky náročný a až po nějaký době zase jste mohli absolvovat samotný heist, který mnohdy byl ještě hůř ohodnocen než tady ta mise, takže dá se říct, že z tohohle biznisu v podstatě fakt jenom profitujete, což je nezvyk. Tak, Dr. Dre teda odlétá. A mise splněna. A tyjo, 1,5 milionu dokonce, jo. Ty já jsem čekal, že bude mít jenom milion. Ty jo, tak
Dobře, tak jako nestěžuju si. Jako musím říct, že tady ten update byl fakt asi zatím nejlepší ze všech, jo. Musím ocenit, jakožto někdo, kdo prostě dosud neměl ty GTA 5 online updatey rád, že tenhle ten se jim fakt povedl, jo. Jednak tím, že prostě zase zakomponovali, že jo, klasický singleplayerový postavy Franklina, Lamara a Chopa. A mimochodem já se to zkontroluji, ano máme to, akorát to nemáme přímo na účtě, máme to jakoby u sebe. Ale máme opravdu 1,5 milionu, no to je krása. A ještě při tom, že jo, jsme dostali vždycky po nějaký tý splněný misi, těch bylo taky, že jo, těch přípravných misí několik. A vždycky za tom jsme dostali teda nějakých 6 až 10 tisíc dolarů průměrně. A potom jsme dostali ještě navíc 100 tisíc vždycky po každý tý misi, takže prostě jsme reálně celkově vydělali třeba fakt nějakých přes 2 miliony, no, klidně. Takže dobrý, no, opravdu jsem s tímto updatem velice spokojen. S tím, že teda vlastně ono teďka je i na vás, jak dlouho ještě budete přes tento biznis vydělávat, protože ta možnost tam furt dělat ty security kontrakty a VIP, nebo VIP kontrakty, nevím, jestli půjdu dělat, ale ty security kontrakty, ty jsou taky docela výdělečný, že jo, to jsou vlastně taky relativně jednoduchý mise, které jsou ale zase víc ohodnocený než klasický mise. Klasický mise, že jo, když zrovna není dvojnásobný bonus, tak jsou průměrně taky za třeba jenom nějakou 10 000 odměnu, zatímco tady za ty mise dostáváte 40 tisíc, jo, takže prostě opět. Hey, looks like that's it. Shit, we did it. I mean, the track's out there, but shit, if Dre's happy, we happy. And hey, F. Clinton Park, now that shit is real. He got me back in the game, and we ain't even done yet. You keep working the fucking contracts, I keep my ear to the ground. I see you soon, nigga. Jo, takže nám teda ještě zavolal Franklin, že teda teďka máme možnost, jakoby, jo, já teďka jsem si to zrovna spletl, jo, teďka jsem, že jo, nejel tady k agency, ale tady ke svýmu ofisu. Oni jsou ty ikonky dost podobný. Jo, takže teda nějakou dobu potrvá, než jsem zpřístupní hold ty mise s tím Franklinem a Lamarem. A tohle to taky nějak upravili, ne, tu fyziku. Vím, že teďka, když se nějak vytřískáte ve vysoké rychlosti, takže to auto víc jako hopsá, jakože se několikrát překulí. To taky dřív nebylo, myslím, že to jako upravili, to už možná upravili dávno, jo, ale jako všiml jsem si, že prostě ta fyzika je teďka jako trochu realističtější. Přece jen i v realitě, když jako se ve vysoké rychlosti vytřískáte, tak to auto potom začne takhle šílet. Ježiš, co mě tady otravuje furt ten Tom Conners, tyjo, jdi do háje. Počkej, no, takže teda momentálně zatím můžeme prostě jenom pokračovat v těch kontraktech a případně zreplayovat ty mise pro doktora Dre. S tím, že teda, jako je pravda, že asi kdybychom to chtěli zreplayovat, tak předpokládám, že už by tam ty odměny nebyly tak vysoký. Možná jako ta, za tuhle finální mise asi jo, ale za ty jednotlivý si myslím, že ten 100 tisícový bonus, ten byl spíš jako jenom jednorázový. Ten jako při tom opakování už tam asi nebude, protože to už by bylo asi fakt extrémně moc výdělečný. Každopádně mohli bychom ještě teda zkusit přece jen nějaký ten security kontrakt a tohle jsem teda moc nepochopil, co je tady to za týpka. Hraje si nám něco na mobilu tady a už docela dlouho, tyjo, ten tady už je nějaký zakempenej. Nechápu vůbec, co to má být za týpka. Mimochodem, není tady teďka někde. Jo, je tady media stick, no jasný. Jo, na stole. Jo, takže teďka jakoby jsme dostali přístup nějaký tý jeho speciální hudbě. Každopádně poslouchat ji nebudem, protože prostě copyright, ale jde o to, že prostě teďka se nám to zpřístupnilo, no, ta fleška tady. Je nás vlastně na to upozornil i Franklin, no. No já si myslím, že pro tohle video už je to opravdu všechno, takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, nahodit odběr, video sdílet. Příště se teda podíváme na nějaký ty co-op mise s Franklinem a Lamarem a tedy prozatím čau.